škole, pomník, kostel, lidice. Protože se obyvatelé této vesnice svou činností a podporou vrahů SS Obergruppenführera Heydricha co nejhrubším způsobem provinili proti vydaným zákonům, byli dospělí muži zastřeleni, ženy dopraveny do koncentračních táborů a děti dány na náležité vychování. Budovy byly srovnány se zemí a jméno obce vymazáno. Škola, pomník, kostel, lidice. Lidická růže znovu rozkvetla, letos kvete po 30. Těch svatebních kytic bylo už 25. Lidická růže přivítala na tomto světě 110 dětí narozených v Nových Lidicích. V řadě 203 lidické ženy. Dnes žije jen 108 pamětnic hrůzné tragédie. Sto 92 lidických mužů, 15letý hoch a vedle něho 84letý stařec. Lidické děti chodí do nové školy. Mají svůj svět a v něm mámu, tátu, kamarády. Odvážili je tenkrát brzy ráno. 105 lidických dětí. Naposledy viděli rodnou vesnici. Thank you.
prosím přijměte od nás pozdrav. Byli byste tak laskavi a poslali nám nějaké šaty a obuv. Drahá teto, srdečný pozdrav zasílá Jaruška. Hlavně jestli byste mohla poslat alespoň kus chleba a něco k jídlu. Ze 105 lidických dětí zůstalo naživu jen 17. Každý rok znovu rozkvétá lidická růže. Hrdý symbol vítězství, vítězství lidského života. Škola, pomník, kostel, Lidice. Stejný osud stihl Ležáky, Oradur, Kragujevac, Merzaboto, Dědilovo, Milají. Česká obec Lidice varuje. Fašismus nebyl ještě zničen. Fašismus žije dál, ničí a zabíjí i dnes ve Vietnamu. Znovu si připomínáme slova Alberta Schweitzera.
Svět nesmí zapomenout na lidice, chce-li se zbavit myšlenek nelidskosti.